V části Nového Jičína, Žilina, byla dokončena nová lávka přes tamní říčku. Původní totiž zničily bleskové povodně v červnu 2009. Lávka má jedinečnou konstrukci a v případě ohrožení se dá zvednout až o 1 metr. Má to však háček. Zvedat ji musí sami místní, což podle nich může být nebezpečné. Nová dřevěná lávka po roce a půl konečně spojila oba břehy v Novojičínské Žilině. Ze spod jsou navíc umístěné 4 zvedáky, které ji dokážou v případě povodní zvýšit až o 1 metr. Tím, jak se zvedne o metr, tak splňuje podmínku 100leté vody plus 50 cm. Jenže lávku musí zvedat 4 lidé a to by v případě rychlého průběhu povodní mohlo být podle místních nebezpečné. Hevery jsou totiž umístěné jen kousek od koryta řeky. Nehledě na to, že během bleskových povodní v červnu 2009 se říčka vylila z břehu bez varování během několika minut. My jsme tady měli 1,5 metru vody. Takže my jsme neměli čas něco ještě zvedat. První si myslím, že vlastní majetek a pak až nějaká lavka. No jisté, to pomůžu, ne? Že já to potřebuji, tu lavku. Je vytipovaný 8 lidí, z toho vždycky nezbytně nutně jsou 4. Zvednutím lávky se má zabránit usazování všeho, co přinese voda a tím i tvorbě umělých hrází. Jenže místní nevěří, že se k ní dobrovolníci stihnou bezpečně dostat. Těžko dneska říkat o tom katastrofickém scénáři, co by bylo kdyby, že? Víme, co nám udělali bleskové povodně roku 2009. Ti občané na to neměli čas ani 5 minut se v podstatě na to přichystat. Jestli zvedací lávka za téměř 2,5 milionu nebyla zbytečnou investicí, otestují zřejmě až příští povodně. Eva Mišíková, televize Nova Nový Jičín.